Ale musíš, no. Už se přestala hýbat. Jo, ona papá. Vidíš, ona papá. To jsem ještě neviděla, takový zželvity, jo, táto? Jo, asi jo. Ne, nohy tam nedávej, máš. Já hami, ňami, ňami. Nechceš taky něco, papa? On co přemýšlí, máme ta želva. Mami? Tam byla v té mapě. Já mi jdem na lemura, on je venku. Hadi a krokodýly.